Máme tady další týden a já jako každou neděli přidávám video. První jsem omládl a už je mi zase 25. A o co že jde? Do Japonska stopem se psem, aktuálně Petrohrad. Jde. Před Polsko nám trvalo den. Tak jo, my nejsme ani kůň, ani traktor, jsme stopař a pes, takže asi můžeme. Zastávka ve Varše povinná. Oslavy konce druhé světové války a jedeme dál. Poláci mi říkali, napiš si kartku. Já na Tokio? Ne, na Varšovu, ty vole. Ve Vilniusu se sice nemůžeš koupat, ale místní jsou vynalézaví. Zastávka u Hory Křížů. První spaní pod mostem. Představuju vám tartu. Jsme v centru města. Když sněží, tak si studenti našli lepší zábavu. Estonsku, ty jsi spal venku? Na, tady máš deku. Jo, a nesně z toho psa. A takhle my se bavíme na stopu. Hranice s Ruskem probíhaly takhle. Můj pasport, sabáka pasport. Sabáka netreba. A vítej v Rusku. Petrohradu mají baráky. Petrohradu mají hodně budov. Couchsurfing v Rusku, který ani Ort nezná. Ptal jsem se, kolik tady bydlí lidí? A oni 9. No, když možná 20. Sledujte, sdílejte, komentujte. Uvidíme se zase za týden v neděli. Petrohrad. A co nás čeká příště? Moskva.